Deník skladníka, skurvená práce. Tak krysáci zničeni. Byla to vpravdě skurvená práce. Ty, kteří nezemřeli úlekem nebo přede mnou neutekli, jsem bohužel přizabil nájezdem těžkého paleťáku, neboť holýma rukama jsem se zdráhal starou paletu s promočenými a rozkousanými hajz papíry zvednout a musel jsem je i s jejich třepajícíma se nožičkama dobít hrablem na sníh. První měsíc po nástupu do řetězce jsem byl optimistou. Usmívat se. Od dalšího měsíce jsem už radši jen zachovával mlčení náčelníka Bromdena, což se nevyhnutelně projevilo nutkavým škubáním některých mých obličejových svalů. Včera však nějaká starostlivá duše, Eva, upozornila šéfa na mou dlouhodobě klesající pracovní morálku přímo úměrně k vzrůstající úrovni šikany ze strany zástupce Rittnera. Šéf si mě zavolal, říká: bude vám končit zkušebka, a tak si říkám, co pak? Procento pravděpodobnosti vašeho odchodu je vysoké, vzhledem k tomu, jak se k vám chová pan Rittner. Kdybych to věděl, tak bych to řešil. Nejste ničí otrok a nenechte si srát na hlavu. V duchu jsem usoudil, že argumentovat tu chvíli Jungem by nebylo úplně produktivní, a šéf pokračoval. Nicméně pan Rittner je tu zítra naposled a co se mne týče, je to zmrdaný zmrt. Následoval výčet poměrně sofistikovaných jmen, kterými mne pan zástupce pojmenovával v mé nepřítomnosti i v mé přítomnosti. Úžasl jsem. Proč by tohle někdo dělal? Skopová hlava? Já? I zadarmo jsem drahý? Pak se ke mně přitočí Eva a prohodí: oni tě v tom nechávají. Kdo? Ptám se. První skladník a Rittner. Následně jsem chytil stíhu a zdálo se mi, že každý blbě čumí. I Anička z Lahůdek. A to se pak do prdele moc blbě maká. Filmová fotka náčelníka Bromdena má spoustu významů. Třeba ten, že jste někdo úplně jiný, že nikdo nikoho úplně nepozná. Že když budete chtít, nikdo nepozná vás, že svět je komedie, když zrovna není k pláči. A tak dál. Tak si radši hledám novou práci.